první set. Já nevím, co se stalo, já jsem prostě nemohl přehodit kurt, ale pak nějak po setu jsem se měnil raketu a možná to pomohlo i psychicky a začal jsem hrát trošku líp, meč a začal dělat chyby, přišlo i trošičku štěstí. Ten druhý set jsem vyhrál 6-1 a třetí set cítil jsem se dobře, takže jsem si věřil, snažil jsem se, opět jsem nedoserviroval za stavu 5-3, ale naštěstí jsem ho breakl na stavu 5-4. Je to super, protože to byl můj první vítězný challenger, takže mě to tak spíš, a já jsem vždycky hrál tady dobře, takže doufám, právě jsem proto byl překvapený, že ten první set jsem hrál hrozně, ale pak se to naštěstí zlepšilo, takže doufám, že navážu na ty výkony před třema rokama.